potřeba platit to? No včešněji to panu přelončujem do toho dužego ekranu, ale já užívám ten Maui. Tolko, jak to dávám komu, že by mi Zdenče zrobil, tak to přelončím to do dužego. Kůra, ale podoba. Tak. A nejhorší je, že teda už mám jakous vodej ve vnenč aparátu, kde už nemohl jsem něčeho zrobit. To se tam vykrenčí před těmi kolesami? Tak. Ah. Ты сможешь вместе.